Tak jsem zvědavý, co na nás nukleář vytvoří. Dobrý, tak já už jsem to, jak já to spouštím, co to máme? Kanál, oh shit! Come on, Vítě, come on! Já vám seš najde, tak dostanu na kanál. Ale piču, prosím tě. Tak mi to, jako trošku možná jsem, ale jo, no, jindy jsem. Ale jindy si znám, jo. Ale pamatuju se lepší jakoby časy, když jsem fakt jako to. Kurva! Ty vole! Tak jo, když chceš mít tohle, tak tady to máš. Je to jedno, co mě zabanuješ, ale... No není vždycky, to je kurva. No klidně si vem kavejru, vole. Je kurva, vole. Ty vole. Ty vole. Chtěl zbanovat, tak banujem, vole. Ale ty vole, tak mi nech tak jednou Valkýry, ne? To, tak nech, nech třeba kleš nebo jen, ne? Ty vole, tak mi nech jednou Valkýry, ne? Ty vole. Ty vole, a oni furt banuje, vole, to je takový neferní, ty vole, ne? What the fuck? Ty vole. Ty vole, kam já půjdu, vole, já si zalezu sem. Čace, já si na něj vezmu, vole. Co on si může vzít, vole? A uvidím další hru, co se vezme. Copak. Došla ti já, vole. Intuice, vole, co bych si tak mohl vzít, jo? To je nahoře, ty vole. Tady nedal 10 minut, jasně, okay, jo. A kde seš, ty vole? Já jsem viděl, kde seš, a to tady zbytečně nedám jako to. Server u mě. Ty jsem tam byl, vole. Byl tady, vole. Byl. Tum, vole. Jsem tady byl a přesně, tady byl, vole. Aha, já jsem řekl, že zmoučáku, když se hrajou bomby, vole, že se ti ta bomba neukáže, jak tam vyjedeš. Tak jo, tak dík. Ale no, no vlastně no, já zapomněl, že ten kontejner je vzadu. Jak já jsem teďka zdrbý z těch bomb, vole, tak automaticky, když tam zajedeš, tak už... To tě slyšel, no. Já jsem tě tam slyšel, no. Jak jsem to vždycky střílel, vole. Wow, vole. Jsi měl štěstí, že jsem bez těch milíc nahoru, piče, vole. Já bych tě dál, vole.
Jako ono, kdyby jsi byl za rohem, vole, tak já bych střílel přímo do toho rohu a kdybys mě zabil. Kdyby jsi byl ještě za tím, víš? No, a ty jsi mě zavonoval i já do okra. Dobrý den. You need to locate the biohazard container. Mám nutí. A panáček je dole. Tak ne, ona to je nenápadná, vole. Teď nepomůže, vole. Je nade mnou, ne? Musíš právě na tu škvíru, no, na tu milimetr právě, no. To taky musel naučit. A občas mi to taky nevíde, že nemám tak kvalitní monitor, že, takže mi to tak všechno. Já taky nemám, kresuje. Kolik ty máš? Já mám 20. Mám televizi. Já mám 24 a půl. Já jsem si měnil tenhle ten herní monitor, že. No, však já vím, ale. Já si vezmu na něj, ty vole. Tady ten bug, ty vole, kurva. No, já jsem to hraju, vole, já jsem si vzal tuhle tu kurvu, vole. No jo, servovna, vole. Alibi. During the assault. LB. Já jsem se zrovna otáčel kvůli flashi, no. Myslel jsem se otočil zpátky, jak to bylo. Já jsem právě myslel, že jsi zaštítený, když jsem vodivý, jak jsem tě kýměl. Okej, tak bych měl trošku brzdit, vole.
Co jsi teďka začal, vole? Tak půjdem nabodovaný. Bude prdel. Já se vezmu na něj, ty vole. Kam, vole? To OK, tak se dáme jako srebovnu a tě prdel. Jo, to je jedno, co se vezmeš. A já zkusím, ty vole, já zkusím tuto, ale zkusím si teda... Ty vole... Týpek si tam dával tlumeč na tu zbraň, ale vlastně já nevím, ty vole, jako... To úplně nesedí, no. Vidíme. Ne, víš co, já proto právě zkouším právě i... já jsem rád, že si dáváme i to, aby se mohl vlastně vyzkoušet i ty, že jo. Vyvolovala pana Claymora, to je buzerán. Ty vole. Ochu vole, tak teď jsem měl štěstí, jak se mi děl. Je taky, zbraní, ale, je taky, pičo. A já říkal, je taky nic, jak... Já taky, já jsem jmenu obou dvou zbraní prázdno, pičo. A já říkám, ty vole, jestli tam nezajdou, tak on to vyhraje, tak to bylo hodně.
Hej, tak to se povedlo, chůle. Říkám, jak mě ti do náboje, vole, tak já jdu prostě. Chutu, vole, tak to ne. Tak to ne. Tak tohle bylo luxus, ty vole, to byl luxus jak si vině. Jo, barricade the room. We need to protect the biohazard container. Vole. Ale jo, trošku si to užije tu srandu, víš co? Jo, no. Já jsem právě čekal, že to je z druhé strany, že já jsem tam měl, vlastně jak jsem tam šel předtím, jak jsem tam byl s tím Jagrem. Já to vím, já jsem to slyšel. Ne, já jsem právě myslel, že půjdeš právě tu druhou stranou. A že já už, že jak jsem hodil tu Claymoreu ven. Počkej, na mě nestřílej, jo. Tě najdu. Já ty jsi nahoře, tak tam do mě nestřílej. Přijde do mýho drona. Pojď sem, pojď sem. 10 seconds to insertion. Op 4 drone located the biohazard container. No to už je jedno. No já jsem právě myslel, že půjdeš touhletou stranou právě. Já vím, no. Op 4 drone has located the biohazard container. Já už jsem tam měl automaticky otevřený okno a že... Ještě mi to dalo tuhletu, ty vole. Tak tak prdeli, hej. To ani rád neumím, bo. Seš ty vole. Jak ta suverénně pičo vlezl, vole. To si děláš prdel. Ty krávo. Ok, já vyzkouším tady tu herečku, vole. Tak to jo, no. To ty jsi mě docela dobře sejmul. Tam nakráčel, vole, myslel se, říkám, oni smouka skočí, vole, taky jo, vole. Já jsem jenom utíkal, už, vole. Locate the biohazard container. Říká, to bych bude rozhodl, ale pro jistotu, pokud o mě věděl, co mám za postavu, tak bude říct, že tam je to ani jo, vole, na kapku, kurva. Jseš parkan, vole. Takže budeme hrát na trapky, jo? Ne. No, 10 seconds. 5 seconds to go. Biohazard container location unknown. You are clear to engage. Eliminated all friendlies. Oh shit. Oh kurva, to se se naučil právě od toho kámoše, no. A tak ten jsem vykopil dva, vole. Zabudovaný. Ale to jsme byli fakt, ale tak to je přesně, jsme dali ve čtyři. Ty budovaný, vole, to je úplně na hovno. Jsme se o tom bavili s Lopem, no. Včera jsme byli tři, jsme to tahali, nebo kluci, já tam spíš hrál úplný hovno. Já měl, vole, 2-4, vole. A potom Martin si chtěl dát bodovaný, tak jsme ještě hráli potom bodovaný a to jsme furt prohrávali, no. Tak to, vole, dáme ještě, než peš do práce. Okay. To tam je favela, vole, ne, počkej, alt. Favela, dáme si tam zábavní park. Vyšlo. OK. Ty vole, jak se tam nakráčel, prej, vole. Tak ne asi, vole. Tak já jsem dostal tuhle tutu, ne, říkám, ej, tak jo, tak já tam hodil smouka, vole, a zabiju ho, vole. On se skočí do trepky, pičo, vole.
jo no. Ty vole, zrovna můj, no, můj neobvy. To nevadí, právě že musím si lídat prdel, vole. Tady, tady. Mám za účtě Jägera. Které mi to Valkyrie ani nějak, nějak nevadí. Tak nějak a, nevadí, ale jsem nasranej, vole. No ne, asi. Na mě na favele mi strašně vadí, že mi to panuje. Jo, no, vole. Na favele mám dobrý spoty právě na ty kamery. No však právě proto, když o tom vím, vole, tak to musím... Prostě to, no. Teď se asi tady vezmu. To asi tady ani nevezmu. Víme. Já se tam cigáru, nějak mě to kafe čelče probudilo. Jo, probudilo, paráda. Hmm. Já půjdu za chvilku spát, vole. Fuka. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. No, ale container. Za 10 hodin, vole. Za 12. Za 11, no. Jdeš kolik do práce? Půl druhý? Ne, teďka půjdu ve čtvrt na jednu. Půjdu, musím s Rexem a na půl druhou, no. Já tady bych byl v práci. Je později ve tři čtvrtě, abych byl v práci. Tak můžem potom zahrát... Večer, ve stř- no. No večer, já jdu do práce, zítra ráno. Aha. Tak kde je, ale... Tak, tak laboratoř, nebo něco. Tak si to ale budeme říkat, ne, kde seš přesně, ať máme čas. Trůní sál, ale. No jaj, dobrý, tak si to budeme říkat, když tak. Bude lepší. OK, tak já jdu. Dál, když přijdeme v tom portále. Ne, ty vole. Nebo má prostě jenom Rainforest, ty vole, to začíná srát, ne? Jak jsem ti modá hlavu, to nechápu, vole. Pak nevím, já jsem prostě náhodně vystřelil. Podívej, já jsem náhodně vystřelil, vole. Já jsem to ještě na pravou, vole. Dobrý, tak já... Okej. Okay. Já se vezmu. Já jsem tě viděl, já jsem tě vezmu. Já už vím, co se na to vezmu. Hahahaha.
Já jsem chtěl vyzkoušet tohohle hejzla. Prej ho úplně upravil, říkal to. Jo, já jsem když tak v tý, jak jsi byl tý, jo. Jo, první se ale. Tak to máte mít, jo. Well done. Biohazard container located. To insertion. Insertion in 5 seconds. Biohazard container located. Proceed to its location. Tam přešlapuje. No tak to jo, já jsem se jistil ve dveřích. No já jsem tam byl, že já jsem myslím, že jak jsem utíkal ve dveře, jak jsem utíkal zpátky za tě, jak jsem utačil. Tak já jsem tam chtěl hodit granát, že jo, akorát. Ono hodí na sebe, vole. To je pora jednuchu. Tak to já se na tebe vezmu. Hej, jo, jo, jo. Ne, vole, ne, prosím. OK, tak když... Ty lexíšku. OK, když to tak chceš, tak jo. Já mu tady není, ty vole. No, bude to dávat sami, no. No, nemusí, jak lidi to nám jde, vole. Ne, no tak, vole, víš co. Mě to nevadí. Jo, panáček se vzal. Op4 drone has located the biohazard. Tak ještě to zachránit, bože. Tak ještě to zachránit.
are being hunted down. Ty vole, Pavole. Já jsem tě slyšel, vole. Mně se to ukázalo potom právě, vole, víš? Jo. Ty jsi mě skenoval, no, jak Kalva sleduje, tak už jsem viděl odkaď. No tak, jasně, no. No, to je právě ono, no, že prostě víš potom, no, kde se nacházím. Je dobrý, no. Tyhle, co já si vezmu tady na vás, kolego, luchu. Mám si zase kapku, pičo. Já se na tebe vezmu, ty vole. Jo, ale má taky dobrou zbraň, pojď. Hej, lesíčku. Vodičku ti dám, ano, žbuňky, žbuňky, jedna hodina. No, to dohrajeme. No, klidně ještě dáme jednu, pak, vole. You need to locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Mama, jak jo. Čili naše. To je kleška, vole. Kleška není, pičo, ty jsi zabanoval. No jak ona se unbanovala sama, vole. 10 seconds to go. 5 seconds. Proceed to the biohazard container and secure it. Securing the container once the threat is neutralized. Ne, na zemi, vole.
A měl jsem ty vole, se podívej ten aim ty vole. No já si myslím vole. jak ty včera tu Valkyrie ty vole, ne? Jak ty přišla se podívat na tebe, co tam děláš? No chuť to mě úplně podrovnalo. To jo, vole. Co si vezmu na tebe, ne? Hej, já si vezmu teďka školku, pičo, pojď vole. Ty vole, ne. Tak jo, tak jdem do školky, no. Tak to vyzkoušu s tímhle tím operátorem, jenom že jak už ho známe, tak moc nápadný to nebude, no. Nebo nenápadný, no. We need to protect the biohazard container. Lidi do hajzlu s mítem, vole. No, jasně. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has failed to find the biohazard container. Měš tak vyhlenej pantau, ty vole. Tak jo? Tak jo, kukláře, co já si na to vezmu, vole. Tak to já se na tebe vezmu tohle a vezmu si... Ty jeborec. Jo? Pičo, to ne. Já jsem si nevybral. Nevadí, já jsem v kanceláři nahoře, jo? To je, no a tě někde najdu. Říkám, že jsem nahoře. Find the biohazard container location. Jo, tak teď vyhraješ. Well done. Biohazard container located. Žádný, kam jedeš? Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Magoru. Magoru. Proceed to the biohazard container and secure it. La last chance.
Jsi super soustředěnej, ne? Co? Jsi super soustředěnej, ne? A ty jsi ale tušil, kde jsem, viď? Ne, netušil. Já tam vždycky, že jsem vždycky za tou druhou, já jsem vždycky tam jsem, vždycky se rád tam oblast, nebo prostě ta kancelář, tak jsem vždycky na druhé straně. Díky za rady, budu si to příště pamatovat. Ty vole, já jsem čurák. To je jen pověc. On tady na sebe vypráží své skrýče a pak se dívčem dostává na prdel, vole. Držu, buj, vole. Ty jsi štej, co ty vole, jo díky, budu si to příště pamatovat, a já do píči. Find the biohazard container location. Ne. Tě po druhou stranou. Mně to nedošlo, ty vole, no. Prej, on to za to zvedá, měl sebe na práši, ty vole. To mám tomu ještě jednoho. Tak hledej. Ty máš vždycky dva, ne? No, však jo. Však říká, že mám ještě jednoho. Tak hledej. 5 seconds before insertion. Biohazard container located. Proceed to its location. Pistolkou se vám zachtěla, jo. Secure the biohazard container. Cease securing the container. Secure the container. Resume securing the container once the threat is neutralized. We have been eliminated. No kláře, já jsem tě viděl, že to ti dělal za C4, jak jsem si to lídal. Ne, a jak jsem si řekl, a já jo, tak jsem poletí, vole, a já do hajzlu. A tak tu už asi jednu nedáme, viď? Ne, už ne, jo. To škoda, no. A škoda je lásky, viče. No, já tady budu teda po zejtří. Takže ty máš až celý týden vlastně, viď? No, odpolední do konce týdne a příští týden, první dva dny a tu budeme na tom. Na... dělat inventuru, takže bych mohl být doma dřív, ale s tím, že asi ve 14:45 budu muset si čipnout odchod z práce. Mhm. Si napíšeme celý den. Takže, jak máš potom v pondělí teda? To bych měl míraní, no. Jo. No já mám každopádně čtvrtek, pátek volno, tak, okay. tak můžem zahrát. Dobře, no. Odpoledne, nebo ráno a potom večer. Mm-hmm. No a potom já jdu teda potom v sobotu do práce a pak mám volno v neděli. Dobře, no, okej. Okay.